You are so modern. Takový moderní. You want to paint sin with white brush, white paint. Chcete ten hřích trochu obílit na bílo. No, don't do that. Nedělej to. You are putting a lot of psychological pressure on people. Na lidi uvádíte určitý psychologický nátlak. Co to je? Which God is Europe worshipping? Kterého boha Evropa uctívá? When Africa used to worship the elephant, Když Afrika uctívala svého slona, they used to worship mountains and rivers. potom uctívali hory a řeky. Africans used to worship the moon and the sun. Potom taky uctívali měsíc a slunce. Some European, Někteří Evropané they took a big boat, a ship, vzali velikou loď and they went to Africa. a šli do Afriky. And they took a risk A riskovali from malaria, z malárii, from fly of sleeping sickness. potom spavou nemoc, The leopards of Africa ate some of them. potom je někteří Leopardo. leopardi lvy sežrali, The lions called the man-eaters ate them. The leon ate them. lidožrouti lvy prostě. Sometimes they went to the African people and they could not communicate, and those Africans killed them. A někdy se snažili mluvit s těma Afričanama, ale ty je zabili. When Africa was worshipping mountains and rivers and elephants, Když Afričani uctívali hory a řeky a slony worshipping the moon a uctívali měsíc and the sun, a slunce, then some European, a potkal nějakého Evropana, some white European, nějakého bílého Evropana, they took a risk tak ten riskoval, and they went to Africa když šel do Afriky. and they told the Africans, A ti Afričané please stop, říkali, stůj, stop it now. zastav to. Jesus has already gone to the cross. Ježíš už šel na kříž. Don't worship the sun. Neuctívej slunce. Let us now worship Jesus. Budeme teď uctívat Ježíše. And the gospel went to the dark continent of Africa. A evangelium přišlo do temného kontinentu Afriky. Some European took a risk. Někteří Evropané riskovali. But now when the Messiah is about to come, Ale nyní v těchto dnech, and the Lord has seen that Europe is worshiping the sun, tak Evropa uctívá slunce, European are now worshiping the moon. uctívají měsíc, They are worshiping cancer hospitals. The European are busy worshiping good doctors. a uctívají dobré lékaře. They are saying, Říkají, if I get cancer, I will go to the cancer hospital. když dostanu rakovinu, půjdu na speciální kliniku. And the special will cut the cancer and treat me. Oni to vyříznou a budou se o mě starat. The European are now worshiping technology. Nyní Evropané uctívají technologii. Every answer and solution is in technology. Každá odpověď a řešení je v technologii. The European are worshiping good roads, very beautiful roads. Evropané uctívají krásné silnice. If you want to go to Prague, Když chceš jít do Prahy, you don't need to kneel down and pray. tak nemusíš kleknout a modlit se. You simply enter your car and reach there. Prostě sedneš do auta a jedeš. The European are worshiping good roads Tak Evropané uctívají dobré silnice and good hospitals, a dobré nemocnice, good universities, dobré univerzity, mathematics and physics, matematiku a fyziku, software, software, application solutions. aplikace a řešení. So the Lord has now said A tak Pán teď nyní řekl, they are worshiping sexual immorality and homosexuality. oni uctívají sexuální nemorálnost a homosexualitu. And the Lord has now said, A Pán nyní řekl, you get up from the dark continent of Africa. vstaň tam v tom temném kontinentu Afriky. I see that the light has now come to the dark continent. Já vidím, že světlo přišlo do temného kontinentu. Run to Europe now. A běž do Evropy teď. Run to Europe. Utíkej. And when you reach there, A když tam přijdeš, tell them stop it. tak jim řekni, The zastavte se. Messiah is coming. Mesiáš přichází. Prepare the way. Připravte cestu. Let us return to Jesus Vraťme se k Ježíšovi and worship the cross a uctívejme kříž and the blood. a krev. You say no. Vy říkáte ne. Whatever our condition, Jakákoliv je ať je náš stav jakýkoliv. Jesus is the answer. Ježíš je odpovědí. There is no other answer. On je odpovědí.
whatever our condition, ať je náš stav jakýkoliv, whether we are looking for better economic solutions, the models of the stock market stock, ať už Models. hledáme lepší prostě ekonomické řešení a lepší akcie, or we are looking for better software for laser surgery, nebo hledáme lepší software pro laserovou chirurgii, it does not matter. na tom nezáleží. Let Jesus be the answer in the Czech Republic. Ať je Ježíš odpovědí v České republice.